Bukva, Hub, Taha, Edl, Pekka, Smrček, Zámešník a Šimůnek. 910, Matěj Bukva krásným poletem před Radomírem Hufem. Je tam taky Pavel Cáho, Petr Edl, Míra Pekáš. Uvidíme, jak to bude po té první klece. Tufír v čele, takže Matěj Bukva s 910 si jede pro velký finále. Radomír Huf na dvojce s 361. Pavel Caha na místě třetím a jeho týmový kolega Pavel Smrček 797. Na místě čtvrtým, takže opět jména těch, ale zezadu tam ještě teďka půjde Petr Edl a to bude velký finále na cíli, jestli Petr Edl se dokáže dostat a je tomu tak, takže Petr Edl z Bohnic si jede pro velký finále v kategorii Cruiser.